tom prostoru, který je tím nápisem. Takže bude úplně legitimní si tu zahrát hazardní hru čára. Jen tady nakreslím, ty pravidla znáte, ty jsou jednoduchý, budeme házet mince, je na každým, jakou minci zvolí. Zdá se, že ty jako koruny jsou takový vhodný, ale oni zase blbě lítají, tak doporučuju ty těžší mince. No a čí mince bude nejblíž, tak tento prostě celý vyhraje a přijde si, myslím, tak docela slušný balík. Tak se tak na vás dívat. Třeba se připojí ještě další lidi kolem, jo? Tak prosím o spolupráci. No a řekl bych, takhle odsud. Tak chce někdo začít, nebo? Tak já musím začít. Tak já náhodně vytáhnu. Ale to jenom z té přední strany, že jo? Ze zadní už ne, nebo jak je to, Vládě? A jak se zadní? Jako když to je zatím blízko, tak to se už nepočítá, ne? Jak je to pravidla? Jo, ten, kdo je za čárou, tak automaticky teda... I když je blíž. I když je blíž. Dobře. Děkuju. No. Jo, čili mince musí být před čárou, anebo na čáře. A kdo je blíž před čárou, tak kdo je blíž k čáře, tak... Když je víc na čáře, ale určitě pravidla dopředu. A když bude víc na čáře... Když je na čáře, tak to vyhrál. A na celý čáře. Když bude víc na čáře. Když bude víc za čárou, tak... Ne, ale když bude víc na čáře. Když bude dva na čáře, tak... Rozhoz. Tak rozhoz. Tak to vyhodí do vzduchu, určí si panna nebo orel. A jo, tak to taky říct. Ale možná, že to vyhrával vlastně v ten moment ten, kdo to hodí, ne vždycky. Takže... To nebylo dobrý lek. Pamatujte si tu svou pozici, ať se pak nehádáme. A, dobrý. Roko. A je to doma. Není to, ještě to prebude. A je to tady. Příště. Kolik pokusů máte? Jeden. A tak další kolo. Papírovejma se může. Takže se může i papírovejma. Eura se taky můžou házet, je to ten napsaný. Která je nejbliž, co Martina? Ale je to zádu. A když se ze zrovy totálního předu? Tak je to v pohodě. Obouvám se. Tak jo, děkuju. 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 Děkuju.